Takže Daniel Bezány. Za vlnou vlna, moře a lodní šroub projede srdcem. Dejte, jen den. Kupředu plout a po všem živém. No to je krásná píseň, co to je? Raduza Plachta. A Raduza, to bych měl poznat, tak konečně jsem vás poznal. Takže vítejte, vítejte tady. Můžu zopakovat svoji otázku, je to vážně tak jednoduchý, nebo je to těžký experimentovat se svobodou? Je to jednoduchý, ale je těžký to pak uníst. To, co z toho vznikne. Skvělý, Daniel Bezány. A vydržet v tom. Tak já se pokusím sfruktifikovat ty moje zkušenosti z toho biznisu a z té takzvané neziskové sféry. Ono v podstatě obě se pohybují trošku na tom poli biznisu, protože ty finance jsou potřebné i pro tu neziskovou sféru. Ale kdybych to měl teď tak jako vyhmátnout, ono to vždycky není tak černobílý, jak to popíšu, tak bych mohl říct, že to, co jsem pozoroval, tak na straně toho biznisu, tak je to velmi často závislost bez vnitřní aktivity. Na straně druhé, tak můžeme pozorovat naopak velkou aktivitu postavenou na iniciativním chování. Tady máme často stereotypy v myšlení. Takový zamrzlý myšlení, který je uzavřený samo v sobě, začíná jezdit do kolečka. A na druhé straně můžeme vidět myšlení v souvislostech. Tady to myšlení, které je stereotypní, zamrzlé samo v sobě, tak velmi často odděluje, produkuje blackboxy, nezajímá ho potom moc, jak to v těch blackboxech funguje, a mezi těma blackboxama vytváří princip takové napětí a princip konkurence. Když to na druhé straně to myšlení v souvislostech, tak vytváří, snaží se jakousi celistvost, snaží se věci spojovat, a v tom spojování tak je velmi často hmatatelný obrácený princip, princip spolupráce. Produktem tohoto způsobu myšlení, mimochodem, to je věc, která mě vždycky jako zaráží, tohle stereotypní myšlení dokáže, člověk s tímhle typem myšlení dokáže tváří v tvář stát zkušenosti, která neodpovídá tomu, jak on myslí. A on přesto dokáže říct před tou krásnou bílou koulí, ano, pane šéfe, tahle krychle je černá. A nepřijde mu to vůbec divný. A takže produktem tady toho myšlení jsou potom ty principy ve firmě rozděl a panuj. Cukr a bič. Případně přísně rozlišuju mezi družba a služba. To určitě znáte, to by bylo nošení dříví do lesa tady. Tady na druhé straně je často velmi znatelný to, že ty lidi znají cíl. Znají cíl a znají smysl toho, co dělají, a smysl toho, proč to dělají. V té business sféře je to velmi často složitý dostat ty lidi k tomu společnému cíli. Na druhou stranu tady ten způsob myšlení dokáže velmi perfektně pořádat věci a organizovat věci. Dokáže velmi dobře zorganizovat velké projekty. A teď už asi tušíte, když tady máme tady ty dvě sféry, tak jaký by bylo asi ideální vyústění? Ideální vyústění by bylo, kdyby se to dobré, co je v obou těch sférách, dokázalo spojit. V tom spojení to našlo novou kvalitu. Ta by mohla na jedné straně z toho upadlého intelektu, tak by ho mohla pozvednout na moudrost hlavy. A na té druhé straně, kterou můžeme nazvat cestou srdce častěji, tedy to častěji ta cesta té hlavy, toho intelektu, tak na té druhé straně by to mohlo tu cestu srdce, která občas má tendenci k takové jako ulítlosti, rozevlátosti, tak by to mohlo pozvednout k moudrosti srdce. A v tom spojení moudrosti hlavy a moudrosti srdce, tak vznikne ten bod, ten okamžik, ze kterého může vyproudit ta síla k činu. Síla k tomu správnému činu, protože najednou člověk pak ví, co je třeba udělat, kdy je to třeba udělat. Poznáte velmi snadno, kdy je tady ta síla, tak kdy je účinná, kdy je zjevená. Vemte si třeba fenomén Tomáše Bati, kdy tahle síla působila a z bažiny dokázala udělat
oázu kultury pro 10 000 lidí. Vemte si příklad pravdivého úsměvu jediného politika v roce 1967, skrze kterého ta síla dokázala proudit a dokázala pořádat věci ve všech oblastech lidské činnosti. A je to, jak už asi taky tušíte, je to přesně ten okamžik a ta síla toho spojení, která nás přenese od toho dělníka přes řemeslníka k umělci ve svém povolání. Protože najednou potom si vlastně rozpomeneme, k čemu jsme povolaní. Tady mi dovolte, abych na jednom citátu od Ladislava Klímy, jednoho ze zapomenutých velkých filozofů, z jeho traktátu Vznešená síla prezentoval, jaký typ síly mám na mysli. On říká, síla je totéž, co vznešenost. Nízkost totéž, co slabost. Neví se, že dnešní zvířecí materialismus má podstatu jen ve slabosti a že slabost je nutně oblečena zhovadilostí. Takže síla je totéž, co vznešenost, nízkost totéž, co slabost. A to je ten bod, ve kterém my stojíme, když se každodenně rozhoduje. Můžeme se rozhodnout pro obě varianty. A to je ten bod, ve kterém jsme, když na to máme tu sílu toho rozhodnutí, tak ve které jsme skutečně svobodní. My když jsme začali experimentovat, tak ten největší experiment, který se rodil v roce 2008 v té komerční oblasti, tak ten vám nemůžu celý popsat. To by bylo na knihu, možná na celou trilogii, ale pokusím se z toho, co se povedlo, vytáhnout podstatu. Podstatu toho, aby i vy jste si z toho mohli něco vzít a použít to jako takový instantní bujon, který, když ho zředíte všim, co ve vašich firmách probíhá, povaříte a scedíte, tak by z toho mohlo něco vzniknout. My jsme objevili takový tři principy. My jsme zjistili, že v okamžiku, kdy se jedná o finance, o peníze, teda o ten biznis, tak tam, že jsme naprosto závislí na principu spolupráce. Nikoli na konkurenci, jak to často bývá, skutečně na spolupráci s dodavateli, na spolupráci mezi sebou v týmu, na spolupráci se zákazníkama, jejich zákazníkama. A to už jsme vlastně zase my sami. Ten princip konkurence a soutěživosti, tak ten jsme zjistili, že přináší vlastně velký ekonomický ztráty i velký problémy v těch týmech, v těch mezilidských vztazích. A vytvořili jsme dokonce i v této oblasti určitý kapitál, který byl darovací, aby pro to okolí, na který bylo taky myšleno, tak aby kolegové mohli darovat na ty místa, které jsou součástí nás, ale kde ten kapitál nevzniká, kde ho je zapotřebí. Takže spolupráce, tam, kde jde o peníze, spolupráce, jinak je to velmi těžký potom. Druhý princip, na který jsme přišli, tak ten byl o tom, že ve své lidské důstojnosti jsme si všichni naprosto rovni. A že tam nemůže panovat to, že ředitel je něco víc než manažer je něco víc než ostatní zaměstnanci. A že tam, kde definujeme pravidla toho, jak chceme spolupracovat, takže vždycky musíme dbát na to, že já pán, ty pán. Že tady v tom jsme si vždycky rovni. Snadno se to řekne, velmi těžko se to pak udělá. Třetí princip, který jsme objevili, tak je, že jsme museli odstranit bariéry tomu, aby v té společnosti mohla začít skutečně proudit svobodná tvůrčí činnost lidí. Svobodná tvůrčí činnost, kreativní nápady, inovace, které pak můžou vproudit jak do té oblasti, kde vyděláváme peníze, tak do té oblasti, kde si říkáme, jak to chceme dělat. Svobodná tvůrčí činnost a i svobodné vzdělávání. My jsme se snažili udělat všechno pro to, aby jsme podpořili kolegy nejenom v tom vzdělávání se v tom svém úzkém oboru, na který oni se specializují, ale by se mohli vzdělávat i v tom, co dělají jejich kolegové, aby rozuměli tomu celému procesu. Snažili jsme se udělat všechno pro to, aby se mohli vzdělávat v tom, co je zajímá, byť to na první pohled nesouvisí s tou firmou, protože ta firma, jak jsme si řekli, je on a ten jeho život mimo firmě součástí
té firmy. No a tady ty tři principy, teprve když se spojí dohromady, tak může vzniknout ta jiná kvalita té firmy. Oni se stále potkávají, proplétají a na nich se vlastně může rozžehnout a na nich může, tím jim může být nesen ten proud té síly, o které tady bylo hovořeno. No, když jsme to všechno vymysleli, odprezentovali kolegům, tak dostali otázku, jdete do toho s námi, do té veliké změny? A všichni se mohli vyjádřit. A já bych tady rád vzpomenul na slova mého kolegy, který to vyslech celou tu prezentaci a řekl, no, já tomu rozumím, ale když k tomu řeknu ano, tak budu muset změnit svoje myšlení. On byl jediný, tenkrát nás tam bylo 24, on byl jediný, který přesně bez zbytečných řečí kolem vyhmát tu podstatu. Uhodil, jak se říká, hřebíček na hlavičku. Tenkrát ani on, ani my jsme nevěděli, jak těžká cesta to pro něj bude, jak těžká ta změna v myšlení pro něj bude v tom dnešním světě, protože ten jeho životní příběh už se uzavřel a uzavřel se velmi tragicky na této cestě. To je i důvod, proč já teď část svého času věnuju právě do vzdělávání a do místa, ve kterém se můžeme vzdělávat, jak my manažeři, tak my zaměstnanci, ve kterém se můžou vzdělávat vzdělavatelé, kteří pak pracují v těch školách a školkách, a kteří můžou pomoci už v procesu toho vzdělávání, tak jak jsme slyšeli v tom prvním bloku, tak mohou napomoci tomu, aby se lidi skutečně vzdělávali k té svobodné tvořivosti, k té individuální svobodné tvořivosti, ze které potom můžou najít sílu proto se postavit do života a spojit vlastně tu hlavu, kvalitu hlavy s kvalitou srdce, aby mohli vstoupit neseni tou silou do těch svých životů. Ta svoboda, o které hovořím, tak je velmi náročnou záležitostí, protože jeden velký filozof minulého století pravil, že svobodný člověk, a teď my už víme, co si můžeme představit pod pojmem svobodný, můžeme si představit tu vznešenou sílu, která integruje kvality srdce a kvality hlavy. Tak on pravil, že vznešený člověk vždycky byl a vždycky bude tím největším postrachem pro všechny režimy. A tady máme možná i trošku odpověď na to, proč ta změna toho státního školství a podobně je tak těžká a proč někdy nám to jde lépe mimo ten systém. Tady tím bych vám chtěl poděkovat, chtěl bych vám popřát, aby se vám dařila ta změna myšlení, která by pak mohla přinést i z té business sféry, tak by mohla přinést i dostatek finančních zdrojů, které by mohly posloužit tomu, aby existovaly místa pro svobodné vzdělání, pro svobodné vzdělávání, ze kterého budou vystupovat svobodní lidé. Děkuji vám. Děkuji.